Je to samý a proto musíš udělat co jiného. Přesně tak, pod tohle stejný. Kamera jede, zvuk 123 jede. 55 a mučení 4 poprvé. Akce. A proto musíš udělat něco jiného. Něco, co jsi nikdy neudělal. Aby si získal něco, co jsi nikdy neměl. Tohle je má definice šílenství. Dobrý den, jmenuji se Michal Kruliš a tématem tohoto krátkého dokumentu je nezávislý studentský snímek Rekvel. Rozeberme ho zde s Petrem Havlíčkem. Ahoj Petře. Ahoj Michale. Petře, proč zrovna Rekvel, co to vlastně znamená? Proč zrovna Rekvel, co to znamená? Tak Rekvel znamená vlastně v tom našem filmu, je to jediný platný zákon. Je to vlastně takový fiktivní zákon, který jakoby v té pohádce platí, že když někdo řekne nějaký hrdina slovo Rekvel, tak to znamená, že může bojovat o svůj život a o svou čest. Takže takový restart jeho možností na přežití. Proč jsi se rozhodl tento film natočit? No, rozhodl jsem se Rekvel natočit, protože si myslím, že filmy v České republice jsou strašně pořád na stejný, prostě kopyto a chtělo to něco novýho, jo. Ono to má vlastně tematiku videoher, je to postapokalyptický, takovýhle věci se tady v Čechách vůbec netočí, takže jsem si říkal, že to bude zajímavý. No další věc je, že jsem chtěl zapojit Kutnou horu do dění, takže jsem zapojil plno lidí tady z Kutní hory, plno talentů zajímavých, takže doufám, že se to povedlo, no. Jak probíhal natáčení, když se vlastně jedná o studentský projekt? No, dobrá otázka. No, probíhalo to dobře. Byl to trošku občas komplikovaný. Ten natáčecí plán jsme museli rozdělit vlastně do 5 měsíců, což je docela dlouhá doba, že samozřejmě lidi mezi tím chodili do práce, do školy, takže jsme to vždycky museli jakoby nějak 2 týdny vždycky předem dohodnout nějaké natáčení, ale myslím, že se to povedlo dobře. Co můžou diváci očekávat od této akční komedie? No hele, můžou očekávat fakt nařvaný momenty plný vtipných prostě scén, gagů, samozřejmě tam je i plno akce, takže jako já myslím, že je to nenechá vydechnout, no. Teda doufám, že to tak dopadne. Kdy se můžou diváci těšit na premiéru? No, premiéra vypadá, že by se mohla konat v druhé polovině ledna 2014. Chystáte pokračování? Pokračování asi fakt ne. Pokračování by hrozilo leda, že by prostě nějaký mocný studio prachatý řeklo "It is awesome!" a dali by nám strašně moc cashu, aby jsme mohli prostě točit dvojko. Jinak samozřejmě mám v plánu tyko jiný projekty, takže nechystáme pokračování Rekvel. Petře, děkuji za informace a tímto se s vámi loučí Michal Kruliš. Fuj! Samozřejmě to je prostá. Sežral své vlastní kofínko. Fuj! Těžkej shit.